Musíme počkat samozřejmě, jak dopadnou výstupní pohovory, výstupní testy a co víme, tak Martin se velmi těší a velmi rád by přijel. A tak to nechci předjímat, opravdu počkáme, jak to všechno dopadne a uvidíme na ten reálný stav, jaký bude. Abych neřekl varování, my se koncentrujeme na každý zápas a tak, jak už jsme říkali i minule, tak my si nemůžeme dovolit jakýmkoliv způsobem podceňovat kteréhokoliv soupeře. Ty výsledky, které Rakousko hrálo teď v posledních dvou zápasech, jsou toho důkazem, že i papírově v uvozovkách slabší soupeř prostě může hrát velmi dobré zápasy a může kohokoliv překvapit, takže my k tomu přistupujeme tak, že tady prostě není lehkého soupeře. Na mistrovství světa nemáte lehkého soupeře, všechny týmy do toho dávají úplně všechno a platí to pro každý zápas. Tak především začali proměňovat hodně šance. Myslím si taky, že jsou delší dobu spolu a určitě je tam vidět i lepší souhra jednotlivých formací. Jdou dobře do brány, jsou dobře individuálně vybaveni, takže každý hráč dokáže být nebezpečný a na to si musíme dávat pozor. Tak my to vnímáme jako dalšího těžkého soupeře pro nás a na to se tak podle toho připravujeme. Tak jak jsme říkali, my jdeme den po dní a prostě uvidíme, jak se celá situace bude vyvíjet. Tam se zkouší různé varianty a samozřejmě ta cvičení, která probíhají na tréninkových jednotkách, tak tam se to prolíná různě. Není to jenom, že jezdí stabilní dvojice, ale jezdí různé druhy, teda jezdí různé dvojice s sebou, takže o tom teď to není, jestli tam budeme něco zkoušet, ale prostě vychází to i z tréninku.